borci, bohužel. No. Ups. To by šlo do převodníku. Krásný lesík. Paradoxně, když jsem to jel z druhé strany, tak se mi to jelo daleko lépe. Tady vlastně ta díra na levé straně mi celkem vadí, teda pocitově. Jsou momenty, pro které stojí za to jezdit do práce 35 km na enduru. Akorát já jsem tu nebyl hodně dlouho, takže si to budu muset trošku najet. Koukám, že za ty 3 roky, co jsem tu nebyl, se tady trošku přitvrdilo. Ty vole. No, já jsem tu nebyl teda hodně dlouho a borci zamakali, musím říct. Ale chci jedy příští za 2-3 dny, takže bych to tu mohl trošku najet. Akorát vidím, že spousta nových trailů dropů, takže nevím vůbec, kud má.
Tohle po tom dešti teda rozhodně ne. Ještě mi přijde, že mám trošku prázdné zadní kolo. Musím říct, že jako borci tady přitvrdili, no. To nebylo tak hardcore.